Provozní středisko VAS, AS Ivančice. Provozní středisko tvoří tři objekty, administrativní budovy, provozní budovy a garáže, které spolu vytváří hranici areálu s vnitřním provozním dvorem. Do areálu jsou dva vstupy. Prvním je hlavní vchod pro zaměstnance a veřejnost z ulice BM Kuldy a druhým je vjezd do dvora z ulice Petra Bezruče. Zajímavostí stavby jsou její fasády. Fasádu administrativy a provozu člení světle šedé obdélníky a modré pruhy. Směrem k ulicím je doplňuje popínavá zeleň. Při realizaci stavby byl kladen značný důraz na vysokou kvalitu stavebních prací. Práce probíhaly v režimu ISO 9001. Provozní středisko vodárenské akciové společnosti v Ivančicích je kompozicí tří objektů. Administrativní budovy, provozní budovy a garáží, které spolu utváří hranici areálu s vnitřním provozním dvorem. Stavebně se jedná o rekonstrukci dvoupodlažních objektů s přístavbou jednopodlažního technického zázemí. Stavba je zajímavá zejména plasticky stvárněnými fasádami, moderně pojatým zpracováním a citlivým osazením provozního areálu do obytné části města.